Za kužel. Ticho buď. A to kvůli. Co bylo premotivovaný, bobe? Za to pokrčilo. Čo? Neodnocené. Co je? Počkej, počkej. Ještě raz, možno to i tak lepší půjde. Dáme to takto. Oni jsou obyčejně normálně. Po mně už asi nikdo nepůjde, lebo toto... Pojde vám to? Pojde. Skáčete na to nějaký celý. Dobre, dobre, připravit se. Pozor. Tu nás pomíš čartovala. Vyhaníte ho. Druhý kde? Napiť sa a do tieňa. Jako si, ta jedna je ohnutá už.